Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A dneska, koukejte, co mi padlo v shopu, jo, 3, 2, 1, koukneme se na 23, dáme si questík. Před 10 minutama jsem tady udělal 50. level. Za chvilku vidíte, proč jsem vlastně zapnul natáčení. Protože, a jelikož, já mám strašnou radost teďkon, protože uvidíte, co mi padlo v shopu. Tak on si schválně zastavte video a zkuste to napsat do komentu. A ne, kašlu na to. Stejně to nikdo z vás neudělal, takže co? Zbrojírna, je tady Epic Gun na 300, ty. 580 průměr, takže o 30 lepší než mám já. Hezký, co? Takže já rovnou první, co dělám, je, že koupím tu zbraň krásně, moje vysněná zbraň tohleto. Ještě nikdy jsem ji v sofu neměl. Druhá věc, co udělám, je to, že si tady najdu pár elíků. To jsem chtěl udělat. Takže takhle. Ještě samozřejmě si na to dáme tenhle. Dál, co jsem chtěl udělat, je, že si koupím dokonce za goldy. Voila, to mi to krásně dneska vychází. Použít elík a zkusit sundat Helgora pekelného. Teď jsem si skoro zlomil mikrofon. A já nevím, jestli by padnul, ale třeba budu mít štěstí, co myslíte? Je to var. A zatím ho docela dávám. To je dobře já. Pojď, kámo, hej, tak to určitě dám, to musím dát, ne? Pojď, já jsem sobě normálně věřím, že ho dám. Škoda. Nesmí blokovat, ou. Dobře, blokuj, kámo. Jo, dobře, pojď, kritik. Aj. Ty ne. Ale kousek. Je to, že tak on jenom půlka životu jsem mu ubral. Tak zatím ten první a druhý pokus byl nejblíž. Pojď. Já to dám, já si věřím. Pojď. Dobře, blok. Krásný kritik. Pojď, já to dám. Kritik. Škoda. Kritik. Ne. Pojď. A teď kritik. Krása. Hej, já na to mám. Pojď. Dobře. Kritik. Škoda. Pojď, kritik. Ne. Pojď, blok a kritik. Ne. Blok. Jo! I down. Haha, a ještě epic opasek. 347 trojstat. Voilà. Haha, krása. Dneska mám dobrý den. Krása. Tak, dáme si tady něco na toho našeho pomocníčka. Tak, 276 všechno, tak mu dáme 300 všechno, 300 trojstat. Teď musíme napsat Jane. Tak. A ještě dáme do podzemka kouzelná víla Indra. Ukaž, Indro, jestli na tebe máme. No. Na druhou stranu, kdyby si mi dal kritika a žádný ho nedostal, tak by třeba i padlo, ne? Ale ty její kritiky jsou fakt jakože moc, hej. Ale jakože docela jí dávám, ne? Dobrý kritik. A kdybych jí celou vykritikoval, tak by jsem jí dal, no. Oh my god! To byl kousek. Dobře, asi na ní nemám. To je vždycky takový kousíček maličký. Jajajajajaj. Pojď. Půlka života. Půlka. Škoda. Pojď, kritika, jdej pořádně o kritika. Takováhle šmudla rána, ježišmarja.
Kritik. Ne. Kritik. Oh, ty, kdyby jsem dal jeden kritik víc, ne? Tak by padla. Hej, tak to ne, ne. Ty jo, dva kritiky jí dát a prostě je dole. To není možný. Pojď kritika. Oh, nice. Nevydrž to, vydrž to. Oh, škoda. Pojď. Ne. Když dostanu kritika, tak ji nedám určitě, no, ale se štěstím bych na ní měl. Jeden kritik. Ty vole. Jindro. Ty jedna nezbednice. Ach jo. Hej, tak to ne, ne. Nice kritik. Ale bohužel. Poslední pokus. Ty jo, škoda tam toho pokusu. Plně omg, ještě že jsem se na to nedíval normálně. Pojď kritik, škoda. Pojď kritika, jdej! Jo! Je down, 288 epic na všechno. Ho, oh, paráda, paráda. Teď už ne. Je down, dámy a pánové. Neuvěřitelně, libovka, krása, krása. Takže dvě podzemka down. A máme tady tři skáče Panty Ridera. Tak jsem zase dneska trošičku si udělal radost, ještě větší. Tak nejdřív ta epic gun a pak ještě takhle krásný dva epiky. To je prostě ideální. Já jsem dneska šťastný člověk prostě. Happy, happy, happy. Happy, happy man. Paráda. Nic lepšího dneska, to jak nějak líp to dopadlo dneska nemohlo. Dobře, Hanbena už nedávám asi. Třeba ho dám až potom. Tady to je úplně nehorázně špatný quest, takže já ho brát nebudu, já si vezmu radši tady na 2,5 minutky. S12, maďarská, spousta lidí z vás mi jste mi říkali, abych točil z tohohle světa, tak samozřejmě já budu točit tady z toho světa, akorát že zatím tady nemám co točit, protože zatím já jezdím pro cech tak trošičku, takže nějak zatím nedělám podzemka vůbec a my si je vlastně asi sunáme potom nějak všechny najednou, si myslím. Jo, tady si ještě potom budu muset koupit to samý, tamto. Toto, tamto. Samozřejmě myslím rukavičky na sílu. A co ještě ty máme dal z knihy? Nic, dobře. 8 minut natáčím, dneska 10-minutový díl určitě bude úplně stačit, protože já jsem... happy, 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 happy. Jsem prostě šťastný člověk. Díky, díky. Tak, na poslední možnou houbu mi padla Indra a já už jsem myslel, že ji nedám, ale nakonec krásně padla. No, co ty frére, keper, něco. 100%, jo, akorát já mám tady jenom 90%. No, na to bych si mohl taky trošičku zapracovat ještě. Tak, co dál? Tady už asi nic. A jestli budeme ještě do toho. Teď už asi nic není, takže pro dnešek už to bude asi všechno, já se s váma loučím. Možná trošičku kratší díl, ale tak co, že jo? Zítra vyjde Tagebuch, nebo pozítří, ještě uvidím, prostě v tom dalším týdnu od pondělka. Já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa, mějte se a čaué.